dobrý večer, dámy a pánové. Děkujeme moc, díky moc. Začíná další díl show a podcastu Nesem vám noviny. Tenhle díl vychází 12. února, což je jako obvykle významný den. Je to Darwinův den. Charles Darwin, významný biolog, autor evoluční teorie, dal toho lidstvu hrozně moc. A lidstvo si řeklo, děkujeme, vezmeme vaše jméno a budeme ho používat na ceny pro lidi, kteří vtipně umřeli. Například člověk, který si chtěl fotit selfie s medvědem a ten ho zabil. Což se dá pochopit, protože s někým si... Pro někoho je to prostě jediná možnost, jak si s ním chce někdo vyfotit selfiečko, což je případ Libora Macháčka. Jestli budou i další lidi jakovýhle hrdinové, tak já jsem s tím velice v pohodě. Další držitel Darwinovy ceny je vozičkář, který se zřítil z výtahové šachty. Je to celý na videu, najděte si to na YouTube, je to nejlepší věc na světě. Nasranej kripl. A dojde na něj, je nejlepší. Je to tragédie, a nebo se taky můžete snažit prosazovat to jako sport na paralympiádu, což je případ Jaroslava Cermana. Je to tak, na paralympiádě umírá málo lidí. A nebo muž, kterému vystřelila pistol do kalhot a ustřelil si přirození, což je samozřejmě zvláštní náhoda, že ta malá kulka zasáhne přirození, ale například jsou případy, kdy kdybyste si strčili do kalhot kulomet, tak se stejně netrefíte, což je případ Honzy Studničky. Mě by zajímalo, jestli pak ohledali jako díry po kulkách, to by mě fakt jako... Co jsem tak četl, tak on to přežil, jako se rozhodli dát tu cenu i tak za výkon. Protože ta cena se podle Darwina dává za to, nemusíte nutně umřít, ale jste tak stupidní, že si nějakým způsobem zabráníte se rozmnožit. Vyřadí se z genofondu. Ano, vyřadíte se z genofondu a geny demence nepokračují dál, což je záslužné. Takže kdyby týpek, co se fotil s medvědem, předtím splodil dítě, tak nemá nárok. Přesně ne? Tak, tak je to v prdeli. Tak má medvěd práci navíc. V rozhovor pro Huffington Post, já je najdu a dorazím. Všechny. I babičku. A zbývá nám člověk, který do eskalátoru, které vedly cestou dolů, vyběhl nahoru a tam spadl dolů a zemřel. Což se vám nemůže stát, když nemáte schopnost vyjít schody, tak jako Luděk Staněk. Každý, v tom, že jsi starý. Tohle je každý, kdo se pokouší cokoliv udělat se státním rozpočtem. Proto jezdím autem. Tak já vás tady vítám a půjdeme rovnou na rozstřel, během kterého rozhodneme, který tým dneska začne. Já vám pustím nějaký výrok, vy mi prozradíte jeho autora, takže poslouchejte dobře. Já jsem to prostě zažil a nepřikládal jsem tomu ten význam. Myslel jsem si, že to není tak vážné. Ale dneska to vidím, že to vážné je. Tak, můžete připravovat své odpovědi. Tak já ještě poděkuju všem našim odběratelům na Hero Hero. Už je vás 400, ani ne za rok, co fungujeme. To je skvělý, děkujeme mockrát. Taky vyhlásím cenu pro vítěze dnešní show. Je to zase kniha. Tentokrát vzhledem k osazenstvu jsem vydal knihu Miroslava Hanuše Bílá cesta mužů. Je to o rasismu nebo kokainu? Hanušův román je snad dějově chudý, ale onen vnitřní ohromující vývoj. Takže o kokainu. Tak. Půjdeme na Libora Macháčka. Je. No, já si myslím, Prince Andrew. Byl na nějakým vtipným ostrově, ne? Jo, jako kam... Něco jako Disneyland, ale hele, jsou dospělí. Tenerife to nebylo, to ti poradím. Já si myslím, že toto mohlo zaznít třeba jako 20 let potom, co se ty věci děly. Já jsem si, kámo, jako myslel, že prostě
jako natírat třeťáky jogurtem je normální, jo? Jako, to, jako v Maďarsku to zařadili, vole, na seznam UNESCO, jo? Já si myslím, že to je naprosto v pořádku. A to je Prince Andrew nebo ty? No, děkuji. To se rozvíme příště. Slavný maďarský jogurt. Jeho kolega z týmu Jara Cerman? Jsem to já, když jsem v 15 letech přišel o panictví. Já jsem byl obyčejný člověk, tak jako vy. Malý, hodný kluk, který prostě rád četl knihy a pak se stalo tohle. A od té doby už je tam série katastrof a příšerných věcí. Které se dějí mně, teda, ne těm druhým. To je důležitý uvést. Tak jdeme na druhý tým. Luděk Staněk? Já si myslím, že to je Adolf Hitler, když se svým terapeutem rozebírali v roce 1943 jeho nepřijetí na Vídeňskou akademii. A já jsem se rozhodl, já vlastně nemám proto žádný velký vysvětlení, proč jsem to napsal, já jsem se jenom rozhodl, že do každé hry, která se dneska bude hrát, se pokusím vložit Adolfa Hitlera, uvidíme. Už jsou tady dva. Jo, se to zapadne. Zajímalo by mě, co mu na to předepsali. Řekli mu, to bude dobrý. Nebylo. A Honza Studnička? Já myslím, že to je každý protagonista hororového filmu. Protože vždycky ten člověk v prvním aktu filmu vidí, jak jeho dítě obrací oči v sloup a mluví sumersky a dělá, to je v pohodě. A pak dítě leze po stropě a točí hlavou a zvrací a teď už tomu překládám význam. Pojedeme na opuštěnou chatu v Apalači, kde se ztrácejí turisti a nevezmeme si zbraň. Co by se mohlo pokazit? Dobře, takže nikdo nemáte správnou odpověď. Zvláštní, šokující. Já vám ji pustím a uvidíme, jestli posluchači poznají pohlase autora. Já jsem to prostě zažil a nepřikládal jsem tomu ten význam. Myslel jsem si, že to není tak vážné. Ale dneska to vidím, že to vážné je. Je to Lubomír Zaorálek ze sociální demokracie. O čem mluví? O sociální demokracii. Jako všiml jsi z těch výrazů lidí v pozadí, ti tam nechtěli být, kámo. Se nikdy nestalo, že si prostě seděl v restauraci a nejdu. Přiběl Lubo mi Zaorálek a zamkl dveře. Ale ne, Lubo. A teď vám budu něco vyprávět. O tom, co jsem zažil. Ta debata byla, jestli to dobře pamatuju, o lobbingu obhájců držitelů zbraní. Říkal tam, že prostě chodí často do sněmovny a že tomu nepřikládal význam a teď vidí, že to význam má. Prostě si nám jenom vyskytovali předtím. Prostě... Politik s pronikavý se politickým zrakem. Chodili za ním lidi a říkali, chceme víc zbraní, a on dělal, A on má teď nějakou politickou funkci, nebo jenom zná člověka s kamerou, jako? Je to sociální demokrat. Ne, ale já se obávám, že to bylo proto, že on byl během té střelby na filozofické fakultě. Je to pravda. Což jsem nechtěl říkat, protože to zavede tuhle tu debatu někam, kam nechceme, že ne? Náhoda? Pořád moc brzo. Pardon. No nic, dobře, tak. Počkejme ještě pár dní, Lučku. Já jsem chtěl udělat hezkou náladu v sále. Zkusil to s Hitlerem, nevyšlo to. Luděk má v kapse kartičky, tak možná ženská obřízka. Ty vole, Luděk na rande musí být famózní prostě. Pedofilie ne. Tak, jestli budete všichni souhlasit, že půjdeme radši na druhý tým. Takže začíná Jára s Liborem. Jdeme do prvního soutěžního kola Poznej reportáž. Takže dávej pozor. Doplňte mi následující reportáž. Kolik to bylo? Několik hodin. Dneska ráno. Takže to bylo Tak, to byl ministr pro... Kdo to je? A ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák. No. Pro krymské? Evropské. To je Reichl, jo, to je...
A my máme vidět, co dělal ráno. To jsou evropské záležitosti. Tak jako... Evropa, Brusel, já vím, Brusel, no. Brusel, no. Aha, belgická ne, čokoláda. Vidíš, že ten člověk má ráno hodně volného času. No. Počkej, takže jako co dělá minister pro evropské záležitosti několik hodin každý ráno, jo? Dneska ráno. Dneska ráno. Jako dneska ráno nebo včera ráno? Když se to točilo, což je asi 3 dny zpátky. No tak říkej to přesně. Co děláme má... indicie, Libore? Luděk, protože dneska ráno to já vím, jsme spolu hráli šachy. Několik hodin. Co dělá minister pro evropské záležitosti? Jako celkově třeba? Asi čeká furt na něco. Kdy ta Evropa přijde? Nebo my kdo ní? No, několik hodin ráno. Co jste řešil? Řešil se euro, že jo? Euro, samozřejmě se řešilo euro. A jakože on prostě, jako co mohl dělat několik hodin, aby nějakým způsobem posunul euro do Česka, ty vole? Já třeba měl ráno kocinu, šel do sprchy a víme, co tam pak několik hodin se snažíme. Nejde to. Třeba ho prostě rozhazoval po ulicích, jakoby. Euro. Podle mě to je nejlepší způsob, jak donutit Čechy, aby se oblíbili euro. Prostě jim ho dáš. A oni neví, co s ním. Jediný způsob. Ne, tak... no? Hele, jsou v rozkladu, sleduj, sleduj. Jako, kdyby se změřil... Takhle vypadá topící se dvojice. To vypadá, že bílá cesta muže je naše. Asi nemohl se dočkat, tak ani nemohl spát, až to euro bude. Několik hodin se nemohl dočkat, jo? Několik hodin, ne, několik hodin chodil po ložnici a říkal si, teď? Jak se podíváme, jestli je to správná odpověď, těžko říct. No, je. Vztahy ve vládní koalici se znovu vyostřily. Premiér Petr Fiala svolal na zítřek na žádost TOP 09 vůbec poprvé za dobu existence pětikoaliční vlády takzvané dohodovací jednání. Důvodem tohoto jednání se dnes stal ministerský zmocněnec pro euro. Jeho jmenování bez předchozí diskuze s koaličními lídry oznámil ministr Martin Dvořák. Tak jsem poslal do té signálové skupiny ministrů informaci, že se to zřejmě stane, aby nebyli překvapeni, aby mohli reagovat tak, jak se... No, vy jste mluvil o nějakém časovém předstihu. Co si pod tím představit? Kolik to... Několik hodin. Dneska ráno. Ty vole, oni mají skupinu. Chápeš to, co se stane, když se uklikne a pošle tam ten svůj dick pic? Jako, to je vrchol digitalizace vlády, jako skupina na signalu, jo, to je... Ale mně se líbilo, jak se jako šibalsky usmál, jo. Několik hodin. Kdy jsi měl vidět? No, pár hodin předtím. Za pár hodin předtím to není varování dopředu, to je jako by Němci se blíží, to je tenhle level varování. Což je i to euro, že jo, vlastně. Opět se Němci blíží. Opět k nám vstupuje Evropa, nedejme se. Každopádně ministr Dvořák už nemá zmocněnce pro euro, protože koaliční partneři protestovali, teď je to poradce pro euro a všechno už je v pořádku. Je to zmocněnec proti euro teďkon. Kéžby. Nebo, protože by to záleží na vás. A tady nám někdo trvá na své koruně, ne? To je úplně jedno. Já jsem vůbec s tím nechtěl říct. Ale jo, Tomáši, co si myslíš o cikánek? Čichám euroskepticismus. A teď to z něj poleze, jak skupatý deky. Máme za nimi mnoho přátel, ale... Jako ta knížka nebude z antikvariátu, to je osobní archiv. To obrečel, vole, když to jsem nes, ty vole. Řekněte mi jedinýho bydího, který vykradl benzinku. Jako Alžběta druhá se nesmyslně bude držet koruny až do úplného konce. Jako kdyby to bylo aspoň něco, v čem mě budete poslouchat, bylo by to hezký, no, ale... Pojďme na doplňující otázku. Že nikdo nemá bod. Nemá, protože jste neuhodli správnou otázku. Tady jasně několikrát zaznělo euro. Je jak v jiných slovech, tak jako slovo samo o sobě. Tady zaznívá spoustu slov, jako je tak různě, ale netypli jste, o čem ta reportáž je. Takže... Dobrá, my si to budeme pamatovat. To jsme měli vědět, no. Doplňující otázka. Doplňte mi titulek z webu Život v Česku, autorem je Jiří Ovčáček. Týká se toho dohodovacího řízení. Fiala bouchl do stolu Vítku. Neser. Vítku přines náplast. Asi jsem si ublížil. Napsal to Jiří Ovčáček, to je to nejlepší, ty vole. On tam byl? Byl pod tím stolem?
No, podle mě žije pod stolem momentálně. Řekl Vítku ahoj. To bude delší titulek, bych si typl, tyjo. Je to delší titulek, ale mě jde jenom o doplnění té věty v podstatě. Vítku, takhle to dál nejde. Nebož pěti koalici, jsme přeci přátelé. To je největší výhruška, co Petr Fiala je schopný říct. No, vzhledem k tomu, že byl Vítek nedávno v krajích, tak možná, jakoby, jaké jsou nálady na Ostravsku, jakoby se pověs nám. Vítku, ta Karviná, to bylo po piči, co? Jdete na to zbytečně složitě. Správná odpověď je Vítku, takhle ne. Zbytek toho titulku je premiér staví do latě zlobivého koaličního partnera. To je zlobidlo, vy. To je takový naše zlobidlo. Vítko, ty moje zlobítko, sklidni se. A proč o tom píše Jirka Ovčáček? On píše je to novinář. Tak. Na renovovaném portálu Život v Česku. No, tam já chodím pro své denní zprávy. Tady má dvě domény, ta další je smrt.cz. Pojďme smrt. Na druhý tým, reportáž pro vás. Řekněte mi, o čem mluví Alena Schillerová. No. Tak to je teda síla. Tyto... jsem koupila během 10 minut. Jsou stejně dostupné jako pomeranče nebo rohlíky. Je to krabička šprcek, co má v ruce? Takový to balení 12 kondomů, ne. Aby jsme věděli, jak dlouho s námi bude Anově je bávat. 9 mm. Ne, to jsou takový ty náplasti na odchlupování. Jako tak to je opravdu síla, přátelé, jo? Jako... takový a když to koupíte do 10 minut? Aby nám Anu ukázalo, o kolik nás oholí. Tak se dostanou do vlády. Ne, to každopádně to vypadá jako začátek nějakého nádherného teleshoppingu. No právě. Jako ještě ten, já nevím, co to měl za zvířecí jako potisk, ale něco tam, jako na Horsta Fuchsa to celkem mělo. Je to šelmička. No ne. Puma, jako, viď? Jako, ne, je to, já to víme, že jo. Ona je úplně světá, když to říká. To bylo v tom pytlíčku? Protože sežrala v obsah toho pytlíčku. No, a v tom pytlíčku jsou ty HHC žvejkačky. Nebo ty medvídky takový ty. Edible shits. Cože? Mm-hmm. No, jakoby je to tráva v papání? Je to tohle? Ne, je to nějaký derivát, no. Jo. Je to THC, je to HHC. Důchodci se baví o tom, co pročíme na mládeži. Mladí potřebují nápovědu, aby věděli, co potom mají dělat. Já jsem na tomhle joku pracoval třeba rok a říkal jsem si, to prostě pořád nedokážu přijít na to, jak je to vtipný. A evidentně to stačí říct prostě. HHC. Zbytečně to překombinoval. No, už na tom pytlíčku jenom řekněte to nahlas. Tak se to týká HHC? Vidíš, jak to jde. Je to fakt radost, jako vyříct nahlas, no. Je to tak, máte bod, pojďme si ještě pustit celé video. HHC, nebezpečná látka, která ohrožuje naše děti. Jsem pár kroků od Poslanecké sněmovny a jdu se přesvědčit, jak moc je toto nebezpečí dostupné. Frajerka dokáže zabloudit i v Mostecký ulici. Tak gameplay z GTAčka. Ona se prostě, to je, ty vole, to nejretardovanější turista to projde rovně. Ale frajerka jde z chodníku na chodník, tak já jsem chodil z Blue Lightu. V roce 2015, vole, ve 4 ráno. Ale pak je ta GTAčko. Jo, Aleno, seš nám 5 gramů HHC a jdeme se ke stadionu. Ještě bych mohla nějakého borce vytáhnout z auta. Jsem takhle by vypadal South Park, kdyby byl 3D. Cartmane, potřebujeme HHC. Vidíš, jak to kope už. Screen games, I'm getting him. Já myslím, ale ne, spíš Timmy! pojďme na doplnící otázku. Hele, ale počkej, jako ona bude reálně, já bych jenom chtěl říct, že ona reálně fakt jako bude ministryně financí za třeba... No, jo. Jako prosit můžete, ale Karviná rozhodne. Je mi líto. Vítku, ty jsi to tam nepořešil. A teď ona tohle to bude dělat jako třeba 4 roky, jako že dojebe rozpočet, fajn, jo. Že to tady zadluží a budeme žrát trávu v pořádku. Ale ona bude točit takovýhle videa třeba 3x denně. A to považuji za problém. Si dneska nedáš pokoj tady zhoršovat tu náladu.
Luďku, nechci... Adolf Hitler by byl lepší. Já jsem ti teď chtěl říct, jestli nám chceš zlepšit náladu trošku nacismem a podařilo se. Tady ten výrok si zapamatuju, až se bude na konci Plš ptát, co bude v novinách příští týden. Adolf Hitler by byl lepší než Alena Schillerová. Říká moderátor Luděk Staněk. Luděk Staněk, nacista nebo jenom bílý muž? Na své cestě, kterou vyhrajeme, protože máme bod, je to tak. Máte bod, ano. Máme bod. Tak, jdeme na doplňující otázku. HHC se zabýval i ministr zdravotnictví. Pořád bomba. Vlastimil Válek, doplňte mi výrok z Refresheru. Válek chce... Heroin hardcore. HHC. Myslíš, jo? Hitlera. Ne. Válek úplný chce... zákaz no, HHC? No jestli jde o to, že přijdou tvrdší drogy, tak Válek chce podle mě volný večer. Libor to řekl v podstatě správně, Válek chce zakázat HHC, takže bodu dávám vám. V podstatě správně, nejlepší správně. No, ono nechce úplně zakázat, ono chce dočasně zakázat. No a tam je napsal něco jiného. Takže zase lží média. Jako tradiční média alias Tomáš Plhoň, jo? To je to, co tady jsme. Tak vážené médium jako Refresher nás opět zklamalo. No jako není to život v Česku CZ, to ne. Pojďme do dalšího kola, jdeme na jeden ze tří. Jako obvykle vám pustím tři respondenty z nějaké divácké ankety a vy mi řeknete, který z těch tří tam nepatří. Takže pojďme na respondentku číslo. Já mám to nejdřív možná. Vole, počkej, já jsem to chtěl udělat dřív, než oni si ukradnou naši možnost zase. Respondentka číslo jedna. Peru smažím. Tak, to je Válek. To zní jako z reklamy na Švarcov. Takový to Londýn déšť. Tohle je drogovej trip v Jižní Americe. Uruguay smažím, Peru smažím. To je Šumperk. Brazílie, furt jedu. To je Šumperk. Peru smažím, vole. Respondent číslo dvě. Tak dříví asi naštípá zase chlap, no. A respondent číslo tři. A děti překážej a to jim jde úplně fantasticky. Hele, hraje tam stejná hudba v těch ve dvou a ve napovídej, idiote. Ta hudba. Já napovídám tobě. Ta hudba hraje ve všech třech, protože i do toho, co tam nepatří, jsem tu hudbu dal. Dezinformátor. A tak Tomáš opět ukázal, jak je chytrý. Rozum by napověděl, že první dvě jsou jaksi ze stejné reportáže, protože řeší tradiční genderové rozdělení prací v domácnosti. A to třetí taky ne? No ale děti... Jako, že děti jsou gender, jo? Ne, ale že děti jednou překážou. No minimálně prince Andrew a to přitahuje. Ne, jako dítě to, že jo? Matka pere smaží, táta štípe dřívo, děti jsou k hovnu. To je prostě... tak to vždycky bylo a bude. A něco... musíme se pokusit něco vyřadit, hele. Já bych okamžitě vyřadil dítě. Já vím. A nejenom tady zlodeží, okamžitě. Tak za nás trojka, než se dostaneme k tomu proč. Takže se zase budete hádat o jednu. A oni přímo padli do mé pasti, protože jsem jim hodil tu lehkou, ale takhle to určitě nebude. To bude určitě nějaký chyták. Já souhlasím, no. Takže... Pade na pade jednička nebo dvojka. Tak řekni mi jednička, já jsem dlouho nedával jedničku. Paní, co pere a smaží za vás, nepatří do reportáže. Paní, co smaží, nepatří do reportáže. Ale ona to nás učili na žurnalistice. Ne, to píš. Pravidlo číslo jedna. Ne, to první je výměna manželek a to druhý a třetí jsou zprávy nějaký. Jo, tak jednička tam. Dobře, Honza s Luďkem jsou pro jedničku a Libor s Járou jsou pro trojku. Pustíme si reportáž. Jsem tak vyčerpaný. Scénka jako vystřižená z řady českých rodin. Podle genderového žebříčku se totiž většina českých pánů v domácnosti moc nepředře. V Česku se jednoduše o děti, vaření anebo úklid starají víc ženy. Peru smažím. A když je třeba dělat venku, tak dělá taky. Úklidy a takhle, tak to dělá spíš žena. Tak dříví asi naštípá zase chlap, no. Jára s Liborem mají bod? Já to nečekal. Taky ne. To bylo tak jednoduché, že to uhádli oni. Takže jdeme dál.
Jo? Ne, ne, my půjdeme do píči. Se neodvoláváme. Ne, ale je dobře, je dobře, že jim za tenhle ten bot lidi netleskají. Jako není fakt za co. To je dobrý, i když jsem ty lidi vyzval, tak stejně netleskají. Ne, tady se tleská výhradně nacismu dneska, ničemu jinému, ty vole. Jo. Děkujeme. Jdeme na soud. Vezmeme nějakou kauzu a jedna strana bude žaloba, druhá obhajoba. Dneska se budeme zabývat přihlášky na střední školy, které jsou nově digitalizované a protože žijeme v krásné digitální zemi, tak ten systém selhal. V souvislosti s tím se řešilo, že šéf Cermatu, který ty přihlášky měl na starosti, zaměstnával svého syna, nezletilého, dal mu přes 80 tisíc a šlo to přes nějakou jinou firmu. On říkal, že v tom žádný problém nevidí. Takže já se ptám, je to v pořádku, ano nebo ne? A Jára s Liborem vedou, takže vy budete žalovat, budete začínat. A Luděk s Honzou budou obhajovat. Takže my říkáme, že je to v pořádku. Vy říkáte, že je to v pořádku. Jako ty prachy tomu synovi a to, že je to všechno, že systém je nádherný a synek dostal prachy za to. Easy. Ty vole. Takže já spouštím odpočet, máte 40 vteřin. No. Tak myslím, že je to špatně. Protože 80 tisíc v dnešní době, ty vole, co pořídíte za 80 tisíc? To je hovno korupce. To je jeden nájem v Praze. Dneska musí být minimálně 20 mega, jinak se to nepočítá, jo? Jako, Jaro? Za to si chudák snátor nekoupí ani pořádný herní komp. Co to je? Almužna. Ty vole, tady makají děti na státních systémech a my je pořádně neplatíme. Co jsme to za stát? V Africe, kdyby těžil diamanty tohletou dobou, tak by dělá třikrát tolik. Ale to bílý nesměj! Běloši, a to je ono. A mám to, rasista. Běloši musí dřít v kanclu. A ne na sluníčku někde sbírat diamanty za větší peníz. To je odporný. Občas se možná zamyslete, čemu tleská, ale... Děkujeme. Pojďme na druhý tým. Proč je to dobře? Máte 40 vteřin. Takhle, ten systém je o přihláškách na střední školy. Těch 80 tisíc dostal středoškolák. Kde je kurva problém? Jako, mám to testovat já, vole, nebo jako... Kdo? A co se týče toho systému, ten je úplně v pořádku, jako nefungoval jeden den z 26 nebo 7, nebo kolik je v únoru dní. To je 21, 6, 7, 8, vole, nevím. Což je hrozně málo. Luďku, ty ses nedostal, viď? 28. A letos je to 29, kámo, mimochodem. No, navíc to, že jo, navíc je dobře, že to dělá. Já jsem vždycky si myslel, že by to mělo mít dětské jako středoškolský approach, protože vždycky říkají, budete podávat přihlášky v digitálním světě, tak já jsem si představil, jak se svým paladinem na 80. levelu jdu hodit přihlášku nějaký sopky nebo tak něco. By vzdělávání víc bavilo děti, kdyby ho dělali děti. Jako. Made by children for children. Podobně jako hračky z Azie. Ano. Necháme rozsoudit publikum, takže kdo je pro obhajobu? A kdo je pro žalobu? Je to něco víc. Takže bod získává Jara s Liborem. Rasismus se vždycky vyplatí. Vždycky. To jako to lidem, co vy... To jako nikdy neselže. Lidem nikdy. Lidem, co vypadá jako my dva rozhodně, ty vole. I kdybych půlka byla černý, tak vyhrajem. Já myslím, že jsme obod nebo dva přišli momentálně, jo. No vy jste hlavně přišli o práci, oba dva. To by byla diskriminace a to nejde dneska, už to je zakázané. Vy jste po vydání tohohle dílu, jste nezaměstnatelný, oba dva. Ale my jsme černý. Cože? Pojďme na ilustrační foto. Já myslel, pojďte na světlo. A Tomáš Vindá vzorkovník. Je moje oblíbená soutěžení. Jde komise a vzorkování lebek. Ne, nevinen, ne, nevinen. Do dalšího kola. Kolik benzínek jste vykradl? Ty po
tohle to je strašný díl. Takže jdeme na ilustrační foto, teď kreslí Honza a Luděk musí uhádnout, o kterou zprávu jde. Odkryjeme si ji. Těm lidem trvalo poměrně hodně dlouho, než to přečetli. To znamená, že buď neumí číst, anebo je to strašná píčovina. Ano. Jenom nakreslit první kapitolu babičky. Já spouštím odpočet, máš minutu. Luďku, můžeš se dívat. Sova. Doktor Sova. Ušatý doktor Sova. Trvám na svým, vole. Furt. Jako zatím si mi nepomohl, zatím si nakresl jako člověka s učima. Vole. Je to babi. Já jinýho ušatýho neznám. Má v ruce... Nemá v ruce nic, ale je to nějaký zlomený penis, který se vrací do hrobu. Takže ten ušatý Milan Steindler. Ne, dole je... Cože? Jako studno do prdele. Jako smiluj se, ty vole. No vidíš, já ještě mám 7 sekund nazpět. Dobře. Tak hele, jako řeknu ti to takhle, nemám se absolutně čeho chytnout. Dole je auto s rozsvíceným světlama. To není jen takhle, jaký auto. Tak má chlupy, vole, vepředu, já nevím. To jsou svítící paprsky, aby si to auto dobře posvítilo. Ano, tak to auto svítí, vole, no, tak auto svítí, to svítí. Aby si to teďko... auto dobře posvítilo na někoho. Lidi, kteří se ptají, co to je! Do prdele lidi, kteří to viděli napsaný, měj slitování, kurva! Ty jsi na HHC. Je to pohřebák, vole. Ale je to chlupatej pohřebák, vole. Četl jsi to? Batmobil. Skoro. Nevím. No tak pojďme od toho... Ale možná mám ještě jednu tušku, kterou bych potom mohl hodit. Pojďme od toho ušatýho pračůráka prostě. Ne, dobrý, je to Babiš. Babiš... A teď. Babiš něco od tohodle až po sem. Tohle je co, Luďku? Tady se prostě ozývá pláč. No, jako ty vole, když mi k tomu dáš nápovědu, tak chápu, že je to kolíbka a to druhý hrob. Ale když by si řekl, vole, předtím, tak bych to nepoznal, respektive z té kresby bych to nepoznal. Ale to neříkej před plžem. Když jsi řekl, že se ozývá to Luďku pláč, tak jsem myslel, že to je třeba ne, on sklep, samozřejmě od kolíbky po hrob bude někam jezdit autem, vole. Od kolébky do hrobu jinými slovy? Celý život. Babiš, celý život. No. Jezdí autem s rozsvícenýma světlama. Jako já vím, co dělá Babiš celý život. A to je zač celý život. Ale já řeším tu kresbu. Tam není napsáno, že je čurák, protože mi tam nebylo to auto. Hele, je pravda, že jsem tam zapomněl jaksi jako jistý faktor, a to už by ti mělo dojít podle mě z toho, co... Pojďme teď, když víš tohle, že Babiš bude celý život že něco... Že bude celý život si svítit, vole, autem. Tohle, Luďku, je velice konkrétní auto. Je to černé auto s takovým jaksi elegantním vzorem, jako je to konkrétní typ. Ty se snažíš říct, že je to 603, vole, takže Babiš bude celý život jezdit 603, vole. Nebo v Tatraplánu, vole, nebo já nevím. No a kdo jezdí v Tatraplánu? Co za kurvy jezdilo v Tatraplánu? Ty vole, to si děláš prde? To si ze mě děláš... A jak jinak bys udělal STBáka? A to jenom proto, že to tebe nechce házet. Luďku, nasilí nic neřeší. To ty není vole, pravda. Tohle má být zpráva, že Andrej Babiš se bude soudit, vole, od kolébky do hrobu o to, že není STBák. Jo, jo. On totiž... Luděk vždycky, když něčím hodí, tak se mu zvýší IQ o 10 bodů, prostě jako. Minule prohodil televizi oknem a vyluštil matematickou rovnici. Já jsem chtěl nakreslit za jaksi tajné služby vševidoucí oko, ale říkal jsem si, že to je příliš obrazný, jako. Na rozdíl od Tatraplánu.
Je tady někdo v první řadě, kdo vychodíte na každou show, že jo? Asi, že jo? Vy chodíte, prosím vás, kdybych někdy byl se studničkou ještě v týmu, můžeme se dohodnout, že mi řeknete, že nemá kreslit. Nikdy. Nikdy. Že kdybych na to náhodou zapomněl, já na to zapomenu, ale vy mi to připomenete. Jo? Jsme dohodnutí. Nikdy nebudu hádat to, co kreslí. Jo? Jsme dohodnutí. Díky. Máš potlučku, gratuluju. Takže jdeme na druhý tým. Kreslí Libor a hádá Jára. Odkryjeme si zprávu. Jako ještě, že se nekreslil tohle. Když tam nepadnou ty druhý dvě jména, tak vám to stejně uznám. Počkej, první dvě jména? Ne, ty druhý dvě jména. Druhý dvě jména. Takže, spouštím odpočet, máte minutu. Jeď, draku. A to je jako zpráva, jo? Dobře. Aha, Spojené státy, to poznám ještě. A tam je nějaký člověk. Ano, tam je hodně lidí, to je pravda. Asi 500 miliardy. Dobře. Je to něco s měsícem? Ne, někdo umřel. Někdo, nějaký Američan chcípnul. To se děje furt. Cukrovka je svině. Ale... Nějaký amík s ceckama? Proč tam furt je? Nadával někdo na to. Ano, někdo hrozně nadával na to, že někdo umřel. A ten, kdo umřel, byl... Donald Trump žije. Umřela nějaká pornoherečka, která něco s Trumpem, nebo ne, jeho bývalá žena chcípla, nebo on někoho pohanil zase Trump. Počkej, máš 7 sekund, dělej. Ne. Dobře, tak po pořadě. Spojené státy. Ano, to jsme zvládli strašně krásně. Ani, a to v podstatě je časová osa, dalo by se říct. Jo, takhle. To jsi nemohl říct nahlas, to je pravda. Takže v Americe někdo umřel. Nějaká paní nebo pán. No, skoro. Skoro umřel, nebo skoro paní, nebo skoro pán. Skoro umřel. Skoro umřel. Ježíš, to mě mrzí. Hele, co by mohlo být tohle? Tihle ti dva jsou v podstatě na stejný úrovni. Je to ten druhý Joe Biden? Jestli to je nějaká antisemická karikatura, tak... Je? Co z toho? Je to Bibi? Toto má šanci být Bibi, ano. To. Trump někoho mrdal, ten člověk chcípnul. A co tam dělá Bibi? Kouká. V podstatě jako to, tihle ti jsou na stejné rovni a od toho to vychází a máš to jako. O čem to kurva mluvíš? já nevím, tak je v tom sex? Ne. Skvělé, hnuli jsme se někam, konečně. Vlastně nevím, jak tě mohlo napadnout, že je v tom sex. Já taky ne. Tak teď tě poprosím finální odpověď. Trump nějak okomentoval zdraví Joe Bidena, nebo že není, že jako v prdeli, nebo že chcípne, nebo... Bohužel. A to bylo. A tak to je jako zpráva, jo? I mě to taky překvapilo, ale bylo to na všech serverech úplně tato zpráva. Jaroslav Cervan v soukromí nedával Lučkovi Staňkovi. No. Tak já vás ještě poprosím, co se bude dít příští týden. Adolf Hitler lepší než Alena Schillerová. Říká diletant českých médií Luděk Staněk. GTA 6 má novou nečekanou hlavní postavu. Alena Schillerová našla Karlův most. Děkuju. Ministr má zmocněnce pro forinty. Zaorálek stále mluví. Všichni ostatní odešli. Sál je prázdný prostě. Jo, já myslel opačně, jakoby, že pokud po ní dodají pizzu, tak on propustí jednoho rukojmího. Tak pojďme vyhlásit vítěze. O jediný bod nakonec vyhrává tým Honzy a Luďka.
Bílá cesta mužů je vaše. Vyhrála skupina bílých mužů A. 69? 69. Ale nesmím zapomínat na včelu. Řekl jsem mu, že svět mohl být mnohem spokojenějším místem ve vesmíru, kdyby byl vtisk lidem včelí nebo mravenčí smysl pro řád. Put tupé stádovosti a kolektivní cítění. Hi Hitler. Tak já vám gratuluju, no to si nechce, vaše cena. Velice elegantně obsal oblouček za celou show. Šťastný síhání, Tomáš. Děkuji, že mi to usnadňujete. Děkuji vám, co jste sem přišli dneska do Rockcafe, vám posluchačům a divákům. Dneska jste viděli, nesem vám noviny, díky moc, tohle je konec dnešní show. Dneska tu byl Libor Macháček. Jára Cermán. Luděk Staněk. A Honza Studnička. Já jsem Tomáš Kolikol, nesem vám noviny. Děkuji vám moc, díky.